Řekl jsem si, že když mohl Aleš namalovat český Betlém, Vénik pražský a Hála vážanský, můžu já klidně namalovat Betlém svého rodného města. Figurky jsem namaloval podle svých sousedů a celé dílo vystavil u pana drogisty. To jste ale neviděli tu melu, když se lidé začali v mých figurkách poznávat. Truhlář prohlásil, že mě roztrhne jako žábu, pan řídící se zlobil, že jsem zveličil jeho úctyhodné břicho a lysou hlavu, i ten kočkář na mne přilítl, že nedám-li mu 5 korun, bude mě žalovat. Bylo mi k pláči a k smíchu zároveň. Když jsem se pak od zoufalé maminky dověděl, že pobouřený dav chce Betlém zapálit a mě zlinčovat, zbalil jsem si kufry a zklamán lidským nevděkem zmizel jsem zadními chodníčky za humny a odjel z města. Originální malovaný Betlém Jana Obšila se vrací do Hustopečí. Přijďte si ho koupit do našeho turistického informačního centra.